tady youtuberka, dneska jsem vám chtěla říct takovou připomínku. Kdo mě sleduje často, no to skoro nikdo, ale doufám, že mi budete dávat lajky a dneska se jedná o tuhle krabičku. Pokud by někdo chtěl, tak mě musí dát lajky, komenty a tak dále a já vám pošlu ještě tady toto poštou a pošlu vám ještě jeden balíček gumiček a ještě vám pošlu čokoládu a princip spočívá v tom, že mě musíte uplet zpět náramku jakýkoliv tvaru. Ano, a soutěž je do 2. září, takže pokud někdo dá lajky a pošle mě teda těch 5 náramků, tak já mu pošlu za to tady Monster Tall Fashion Room plus jeden balíček náramků a čokoládu. Jakoukoliv chce, musíte mě dát kontakt na vás, aby jsme se mohli zavolat a tak. Tak čau.